Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Jo, tak. Přátelé, dnešní unboxing začneme ve slabikáři pro první třídy. Poslouchejte. Máma mele maso. Emma mele mámu. Teda, Emma asi mámu nemele, Emma mámu jenom má. Ale ať už kdokoliv mele kohokoliv a kdokoliv mele jakékoliv maso, mohl by se mu hodit skvělý mlýnek na maso. A ten já tady dneska mám. Tak, Senkor SMG 4382. Rozbalíme, vyzkoušíme, přestaneme mlít hlouposti a začneme mlít maso. A nejen to. Vedle samotného těla s motorem a mlýnku na maso najdete v balení i další příslušenství. Na strouhání zeleniny, ovoce, na výrobu strouhanky, nástavec na odšťavňování měkkého ovoce a zeleniny a nástavec na plnění uzenářských produktů. Mlecí nůž a disky jsou vyrobeny z odolné oceli, šneková řídel pak z pevné hliníkové slitiny. Potřebujete namlít maso? Není problém. Máte chuť na čerstvou šťávu z ovoce? Bude za moment. Chcete něco nakrájet, nakrouhat nebo nastrouhat? Stačí zvolit správný nástavec. Jejich bohatá nabídka a 1500W motor vám pomůžou, kdykoliv si řeknete. Senkor, 50 let inovací.